červen roku 1981. Vidíte typické letní počasí a nevidíte naše nadšení nad hodinou odjezdu. Zde už sledujete náš výjezd do 4320 minut, tedy přesně 3 dnů, již jsme strávili v Šumavském masívu. Za nepříznivého počasí jsme dojeli do Krušlova. Žije zde pan Mach, který má dva velké koníčky, řezbářství a včelařství. Jeho dovednost dokumentují naše záběry. Zajímavá beseda nás natolik zdržela, že jsme pospíchali, abychom nezmeškali další schůzku, tentokrát do Brši. Je zde malý kostelík se starými varhanami. Již pršelo s přestávkami a v jedné takové přestávce jsme si vyšli na Javorník. Rozhledna Javorník byla postavená na samém vrcholu lesnatého kopce 1089 metrů vysokého. Za jasného počasí jsou odtud vidět Alpy. Husinec, již sám název napovídá, proč jsme se zde na své cestě zastavili. Příčinou byl rodný dům mistra Jana Husa, kde je v současné době zřízeno jeho muzeum. Pomník mistra Jana Husa je od sochaře Karla Lidického. Prachatice je druhé nejmenší okresní město v Čechách. Bylo založeno roku 1323 při důležité obchodní stezce, takzvané Zlaté. Po Zlaté stezce proudilo týdně až 1300 koní a soumarů, které vozily do Bavor slad a zpátky sůl. Obchodní činností město zbohatlo a v 16. století se vykoupilo z moci Rožmberku. Radnice je pseudorenesanční z počátku 20. století. Druhý den našeho výletu začal zastávkou u Malenického hamru. Pro nedostatek světla vám nemůžeme přiblížit interiér budovy. Větší část Šumavy zaujímají chráněné oblasti. Mezi ně patří i slatě, jako je Borová Lada a jezerní sláť. Je to oblast rašelinišť utvářených na tomto území od pradávna. I přes dřevěný chodník je cítit houpání půdy. Na pohled působí příroda kouzelně a jen díky její zrádnosti a nebezpečí zůstala člověkem nedotknuta.
klimatickou nepohodou jsme putovali ke Klostermanovým skalám, které byly pojmenovány po autorovi knihy V ráji šumavském. Závěr dne jsme se stavěli v Chlístově, kde je lípa, pod kterou kázal mistr Jan Hus, jeden z největších Čechů. Baborov se stal po celé tři dny naší základnou. Město patří už vlastně svojí nadmořskou výškou 449 metrů k šumavskému podhůří. Ústřední památkou města je gotický kostel ze 14. století, který je jedním z vrcholných děl jeho české gotiky. Poslední den jsme začali návštěvou vesničky Jiřetice, kde jsme poznali tzv. Selské baroko. Jiřetic vedla naše cesta na zříceninu hradu Helfenburg, který byl založen roku 1355. Hradní věže je rozhled po krásách Šumavy. Poslední zastávka byla v Hřebčíně v Žitné. Výlet jsme ukončili na zámku Kratochvíle ze 16. století. Je zde velmi cenná žebrová výzdoba. Celý objekt je obklopen renesanční zahradou. V současné době je na zámku stálá výstava animovaného filmu. Jedním z našich hlavních představitelů v této oblasti je Jiří Trnka.